V roce 1942 oči všech národů se na vás upírají. Se v pouštích severní Afriky jedeme osvobozovat, ne dobývat. Brání britská armáda útokům Němců. Samotná bitva ovlivní průběh války. Pod vedením generála Rommela. Pokud se jim podaří dobít Egypt, tak si bude moci nárokovat ropná pole v zálivu pro sebe. Pouštní generálové. V sobotu ve 20 hodin na CS History.